každý den vlastně otevřu NHL a vidím tam nějaký 3-4 jako hity, prostě jako likvidační jako kráva a říkám si jako jestli vůbec ještě tohle chci podstoupit, aby se mi něco takového jako stalo. Takže tady to bohužel jako v hlavě trošku mám, takže teď vůbec nemůžu říct, jestli ještě mám tu, je to trošku jako smutný na jednu stranu, ale na druhou stranu prostě zdraví máme jenom jedno. Takže vůbec nevím, jestli ještě ta vidina toho NHL tam je. Pasta prostě, i když není Pavel centr, tak prostě Pasta z něho toho centra dělá a hrozně mu pomáhá. Stejně jako prostě i Laukičovi, Pasta prostě hrozně mu pomáhá v tom, aby stará, že má obrovský slovo prostě v té kabině a je to fakt mega star. A to je, co prostě ten český hokej potřebuje, aby takovýhle hráč prostě si vzal ty český kluky pod křídla a prostě dělal jim ten development, ne? Prostě zlepšoval je. Tak já bych to vůbec nebral jako zklamání, jo. Je to první akce. Samozřejmě furt jsem hráč se svým číslem, se svým jménem. I když hrajeme s bráchou pospolu, ta chemie myslím, že dokonala mezi náma, tak furt jsem hráč sám za sebe a věřím třeba, že když třeba brácha nebude moc třeba příští srazy, že si řeknu ještě třeba lepšíma výkonama o to, abych třeba tu pozvánku dostal. Ahoj a dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu podcastu Zimák a já mám obrovskou radost, že tady dneska můžu přivítat jedny z nejlepších útočníků extraligy a českého ligového hokeje vůbec. Děkuji, že přišel Ondra Kaše. Ahoj, děkuji za pozvání. A vedle jeho brácha David. Ahoj. Ondro, mladší brácha má víc bodů než ty. S tím jsi v pohodě? Jo, já jsem s tím úplně v klidu. Já koukám hlavně na to, kde jsme v tabulce. A jestli má brácha víc bodů nebo já si myslím, že je to úplně jedno. Hlavní je, že se nám daří jako týmu. Co na to říkáš ty, Davide? Že jo. Jsi nad bráchou. Je to prestiž mezi váma? Ne, spíš naopak. Jak jsme vždycky říkali, my si vždycky všechno přejeme, ale brácha to zhodnotil dobře. Důležitý je, že se nám daří celkově celému týmu zatím a je jedno de facto, kdo ty body bude dávat, hlavně ať se nám daří. To slyším vždycky pořád, jako od hráčů je jedno, kdo ty góly dává, ale když máš 20 gólů nebo 5 gólů po sezóně, je to rozdíl, ne? Nová smlouva, nebo když hraješ o smlouvu? Tak samozřejmě určitě i samozřejmě pro toho hráče samotného, když ty góly dává i ty body, tak je to lepší, cítí se líp, samozřejmě když pak ty body jsou a není ten týmový výkon, tak ta deka pak na toho hráče padne taky, jo, takže jak říkám, ono to říká každý, že vždycky, že je jedno, kdo ty góly dává nebo to, ale samozřejmě ve finále je to prostě důležitý, kdo ty góly dává, kdo ty góly bude dává, protože hlavně prostě ten tým je na prvním místě a zatím, jak jsem říkal, zatím se daří a to je důležitý. Já to beru u Ondry, který přišel z NHL, tak pro tebe samozřejmě po tolika sezonách v zámoří nejsou asi úplně důležitý ty góly, ale to postavení manšaftu v tabulce, že jo, to je prvořadý a aby se s tím hokej bavil, nechceš si tady soužit nějakým stylem. Určitě. Tak já jsem v Litvinově nepodepisoval i s tím prostě, že jsem doufal v to, že nebudeme hrát někde spodek, že chcem prostě bojovat o ty nejvyšší příčky, co se nám zatím daří, doufám, že to bude pokračovat, ale pro hráče jako samotného je určitě důležitý mít ty body pro sebe, jakoby, aby se cítil dobře, protože víš, když dáš gola, hrál si dobře pro tým, tak se cítíš prostě o hodně líp a tomu týmu můžeš i přinést o hodně víc, než když budeš prostě 15 zápasů bez bodu a tomu týmu se třeba nebude dařit, tak je to prostě deka jako kráva a je to těžký. Takže já si myslím, že ty body pro hráče jsou určitě taky důležitý na sebevědomí, ale hrajeme pro tým a důležitý je prostě, kde jsme jako Litvínov. U tebe to, Davide, bylo asi trochu jinak, že jo? Ty body jako po loňský sezóně nebo potom udělat si radost po takový sezóně, jakou jsi měl, trošku protrápenou, tak to potřebuješ pro tu sebe důvěru a radost. Tak ono to bylo hodně složitý tím, že jsem byl vlastně za ty poslední dva roky dvakrát půl roku zraněný, což úplně taky nepřidá k tomu, že jo? A pak se vlastně rozjíždíš znova a znova. Samozřejmě je to pro mě, jak brácha řekl, pro mě pro hráče jako individuálního, je to samozřejmě velmi pozitivní, že se daří i na to sebevědomí a je důležitý, že
se nám daří teď i tomu týmu, takže vlastně jsem spokojený jak sám ze sebou, tak i s týmem a to je pro mě teď jako nejdůležitější. Řekněte, vy jste, nebo takhle, typovali jste jaký umístění tak na tom startu po té první třetině, čtvrtině, určitě jste chtěli nějak dobře vystartovat? Popravdě za mě, já jsem vůbec neměl jako očekávání, vůbec jsem, jakoby, jak jsem tady dlouho nebyl, tak jsem vůbec netušil, jak moc a kde můžeme vlastně hrát. A po prvním jako celém kole jsme byli druhý vlastně, takže jsem doufal, jako, že tak by to mohlo zůstat. Teď se nám trošičku nedařilo, takže vidíme jako zase tu obrácenou stránku, že prostě ta liga je obrovsky vyrovnaná a může kdokoliv porazit kohokoliv, takže já doufám, že budeme furt hrát co nejvíc, ale předpoklady, kde bychom měli skončit, to jako asi úplně nemám. Ale už to není náhoda, že jo? Máme 20 kol plus minus, každý to má trošku jinak, ale už to není náhoda, držíte se pořád nahoře, takže to je dobrý vědět. Tak pro nás byl hlavně důležitý ten začátek. My jsme před tou sezónou si říkali, že je strašně důležitý chytit prostě ten začátek pro ten tým, pro to sebevědomí. A to se nám podařilo, myslím si, že i nám hodně pomohlo to, že jsme třeba trošku hráli víc i doma, před domácím publikem, ale jako úplně, když jsem viděl ty sestavy všech těch týmů před tou sezónou, jak doplňují ty kádry, tak jsem věděl, že to bude strašně, strašně těžká sezona, že to bude. Samozřejmě je, jak Brach říkal, každý může porazit každýho, ale zatím teď jsme třetí, já jsme teď si myslím, že trošičku slabší chvilku, věřím, že už to je za náma a že se zase dostaneme na tu vítěznou sérii. Ta slabší chvilka, to je Mladá Boleslav 5-0 a důkaz toho, že skutečně každý může porazit každýho? Tak já nevím, to bych úplně jako nehodnotil jako slabší chvilku, vlastně jsme nedali gola s Hradcem, byla pauza, nedali jsme gola s Boleslaví, ale jako v Boleslavi jsme tam šance měli. Pak bohužel nám tam napadaly 3 rychlý góly a zápas jako skončil, jak skončil. To bych nebral úplně jako slabší chvilku, já jsem, nebo jak to tak berem, tak jako slabší chvilka byla, že z posledních 6 zápasů jsme uhráli 5 bodů mám za to. Takže to je taková ta slabší chvilka, ale úplně bych nebral jako slabší chvilku zápas zrovna v Boleslavi. Jasně, ale ten dojem to udělalo přece jenom poslední manšaft, který byl na historickém bodovém minimu. Určitě. Přijede Litvinov a najednou Bác 5-0. Co se dělo potom? Jako bu, anebo v klidu rozebrat si to? Tak ono zapak pánu, že jsme v tabulce, jaký jsme. Určitě jsme si k tomu hodně řekli. Samozřejmě prohrát 5-0 je nepříjemný. Ale nějaký to postavení v té tabulce máme, ale samozřejmě jsme to rozebírali, že už se tohle nesmí stávat a že zase musíme přepnout do jiné práce trošičku, než jsme poslední ty zápasy hráli a myslím si, že teď v Třinci se nám to podařilo. Takový zápas vám krásně sedl a možná jste ho i potřebovali, třeba pro fanoušky, který si možná řekli v tu chvíli, tak kdo ví, jak to teď bude dál. Ty body už tak nenaskakujou, ale tam jste krásně vyhráli zápas nad mistrem, tak to je jako co víc chtít. To určitě, já si myslím, že kdyby jsme vyhráli za 3 body, takže jsme si to zasloužili, to je ten zápas, jsme odehráli fakt dobře, měli jsme i šance. Mě spíš mrzí v Boleslavi to, že tam byla obrovská krásná kulisa od litvinovských fanoušků, že jich tam bylo fakt hodně a ten zápas jako se nám totálně jako nevyvedl. To mě mrzí jediný jako v Boleslavi, že vlastně do Třince už jich tam tolik nebylo, protože to je daleko strašně a to, takže aspoň doufám, že v televizi nebo takhle jsme jim to nějakým způsobem mohli vrátit. No. Dá se říct, co tě, Ondro, hlavně tebe teda, co tě na té extralize jakoby baví? Co tě třeba příjemně překvapilo, co jsi nečekal, protože jsi tady hrozně dlouho nebyl? Tak baví mě to, kde jsme v tabulce. Baví mě to, že si ten hokej ohromně užívám, že mám tu roli, kterou jsem vlastně v Americe jakoby nikdy neměl. A hlavně to, že hraju s bráchou, prostě, že si to užíváme oba a jsme v týmu spolu a celý ten tým vlastně hrajeme tak, jak jsme doufali před sezonou, že bychom tam někde mohli být. Davide, vidíš to podobně? Jo, tak já si to užívám samozřejmě taky, jak jsi říkal, už ty poslední 2 sezony úplně nebyly optimální a samozřejmě nějak v sobě jsem věděl, že když jsem končil minulý rok a cítil jsem se dobře v tom playoff, tak jsem věděl, že furt tu kvalitu mám a věděl jsem, že když budu zdravý a bude všechno tak, jak má, takže že by se mi zase mohlo dařit, což zatím
zatím se daří a užívám si to, užívám si každý zápas, každý trénink teďkon. Mám i čistou hlavu, což je taky hrozně důležitý pro toho hráče. Vrátil se mi brácha, což je pro mě taky parádní, že jo? Takže opravdu si to užíváme, užívám se celá rodina. Myslím si, že i ten tým je furt na stejné vlně prostě. Takže zatím říkám, je to super a doufám, že to bude pokračovat. Asi na místě zmínit Nika Hlavu, že jo? Aby to nebylo jenom o vás dvou, protože to není o vás dvou, je to o celý manšaftu, ale Nik Hlava má taky výbornou sezonu a myslím, že k vám dobře sedí. Tak určitě, já si myslím, že to není jenom vůbec o naší lajně, jako já si myslím, že to je o celém realizačním týmu, o celém týmu normálním, o golmanech prostě, já si nemyslím, už to bylo i v nějakých článkách, že ten kaše udělají všechno a zbytek, já si myslím, že to je prostě o celém týmu, když ten celý tým nebude fungovat, tak prostě dva hráči nám nikdy nic nezmůžou pořádně, jo. Takže to bych jako nechtěl vůbec tým házet jakoby na druhou vlnu, protože tak to prostě není, když tým nešlape, tak prostě ten hráč se tam pak spadne a je to špatný. Mm. A s Nikem si myslím, že nám to sedlo super. Já jsem s ním hrával v mládeži, vlastně v Chomutově, takže jsme věděli plus minus i co od sebe čekat a já si myslím zatím, že to šlape na 100%. Takže jste oprášili signály, jo? Oprášili jsme signály, akorát místo Kemfíka v centru, tam máme bráchu. Jasný. Už je vlastně druhá třetina nebo druhá čtvrtina v extralize v sezóně. Cítíte od soupeřů něco jiného než třeba na začátku, že už vás, neříkám, že nepodceňují, to ne, ale že už se chystají i trochu jinak, že už něco tušej, co na ně chystáte? Tak myslím, že teď jsem to trošku pocítil poprvé v tom Třinci, když si myslím, že Třinecký tam nasazovali liney vlastně, na což jsem zvyklý až v playoff, jsem byl vždycky v extralize. V podstatě taková osobka. No, tak teď si myslím, že to tam tak bylo, teď trošku v Třinci, ale tak samozřejmě my na každém meetingu se taky připravujeme na jejich liney a myslím si, že to k tomu patří, ale jako cítíme možná trošičku teď, že jak říkám, ten Třinec se připravoval na nás dost a šlo to i cítit. No. Já si myslím, že jako je hodně vidět to, že ze začátku sezóny to brali jako takový ten 13. Litvínov v té tabulce, taky 13-12, jak byly i nějaký ty predikce. A teď jako posledních, já to cítím tak posledních 6 zápasů, že už jako vidí, že přijel Litvínov druhej, třetí, že už jako přijel kvalitní tým a že je to na nás jako, nebo na nich trošku znát jako, že nás určitě nepodcení a to. Mění se třeba cíle, protože za chvilku budeme v půlce sezony a už se bude hrát třeba o tu elitní čtyřku, protože to je důležitý, že jo? Zůstat ve čtyřce znamená jistotu čtvrtfinále playoff, což by bylo fajn, než to ošidný předkolo. Ještě na to nemyslíte úplně asi. Tak já vždycky říkám, ten cíl by měl být vždycky jasný před tou sezonou. Jo? Každý tým prostě by měl jít jenom pro to jedno a pro to vyhrát ligu. Myslím si, že je nesmysl jít do soutěže jenom někde bejt. To já vždycky si myslím, že každý by to měl ty nejvyšší cíle a tím je prostě vyhrát ten titul. A my jsme říkali, že půjdeme zápas od zápasu. Teď třeba jsme v té top 4, samozřejmě určitě bychom se tam chtěli udržet. Doufáme, že se tam udržíme a že to bude směřovat k těm nejvyšším cílům. Ondro, proti komu se ti hraje nejhůř tady? Už si to zjistil, kdo tady je tvýmu stylu, vašemu stylu trošku protivnej? Asi úplně ne. Nebo jako ta Boleslav. Ty všechny převálcuješ. No, Boleslav i do, ne, Boleslav i u nás, sice jsme vyhráli, ale byl strašně nepříjemný soupeř. On je takový těžký říct, protože to je vlastně poslední tým tabulky, ale já bych asi bral Boleslav jakože takový hodně bruslivý tým, proti těm jsem hrál nejhůř asi. No. Oni bruslej, ale nedávají góly zatím. No. Ale třeba jich dali 5. No. Zatím vám. Nám jich dali 5. Zatím jenom vám. Ne, jako mám takový asi, jako, že tady proti tomu jsem to cítil tak jakoby od sebe, že to bylo pro mě takový nejhorší. No. A u tebe, Davide? Tak teď momentálně, když to vem do tej, tak asi v té Olomouci. No. Tam si myslím, že to bylo takový trošičku, i když v té Boleslavi jsme dostali 5-0, tak si myslím, že do půlky zápasu jsme v klidu mohli vést, měli jsme tam myslím, že hodně moc šancí,
ty se nám nepodařily proměnit, pak jsme udělali pár individuálních chyb, což soupeř nás potrestal, ale v té Olomouci si myslím, že jsme byli trošku takový bezradní. Mm-hmm. Tam si myslím, že byl takový jeden z mála zápasů, kdy jsme fakt neměli moc šancí. Soupeř hrál těžký hokej a jak říkám, no. Důrazně je taky nepříjemný, že jo? Přesně, pak se to trošku i semlilo na konci, takže zatím pro mě ta Olomouc. No. Takže to je zbraň na vás trošku přitvrdit, nebo? To si nemyslím, myslím si, že zase my umíme hrát tvrdě taky a myslím si, že jsme tady proti tomu už odolní, takže si úplně nemyslím, že by na nás zbraň bylo přitvrdit. Ondro, ty si musí dávat bacha, tak se to tak nějak ví, že měl si problémy zdravotní v NHL. Dáváš si bacha teda? Nedávám. Hokej to nejde samozřejmě, to nejde, ale někde vzadu si to nemáš. Nemám. Já si myslím, že kdybych to někde vzadu měl, tak bych ten hokej už hrát nemohl prostě. Takže jdu do všeho furt naplno, občas až bez hlavy, bohužel, co ke mně patří, ale vůbec nic nemám vzadu v hlavě, že bych někde nemohl jít do nějakého souboje nebo něco. Jako samozřejmě čteme si ty hráče před zápasem a takhle, takže máme, víme, kdo jak hraje, jako třeba z obránců, kdo by vystupoval a takhle. Ale občas prostě na ledě ani nezaregistruješ, že ten hráč tam je a někde tě semele, takže úplně na to si tak jako dávat pozor nejde. Když se řekne Ondřej Mikliš ze Sparty, tak máš nějakou vzpomínku na ten úder a bylo to tak těžké, jak to vypadalo, pak ses, myslím, vrátil do hry? Jo, jako já si myslím, že úplně fair to nebylo. Že naštěstí, já jsem ho pozoroval jako na poslední chvíli, takže jsem se stihl jakoby dotočit, ale myslím si, že kdybych o tu sekundu nezareagoval, jak jsem zareagoval, tak nevím, jestli bych hrál ještě možná. V první chvíli ty myšlenky, protože samozřejmě jo, tak já jsem šel vlastně hned do šatny, tam jsem potřeboval trošku vědět, jako, jak to se mnou vypadá. Pobavili jsme se s doktorama a tak a jako shodli jsme se na tom, že můžu hrát, takže jsem byl dobrý. Ale samozřejmě po tom zápase pak čekáte na to teda, co nastane, co s váma jako bude a všechno bylo naštěstí jako v pohodě, no, takže jsem jako za to rád vlastně, že to dopadlo, jak to dopadlo. Přihlásil se Radek Duda, náš tradiční diskutér, který vyrazil na NHL, protože extraliga už mu je malá, takže co tam děláš, blázne? Co máš za zážitky pro nás? Kluci hráli v NHL, tak chtějí slyšet nějaký bomby nový. Nový trendy od sebe. Nový trendy, no. Jiný svět, no, obrovská motivace pro ty mladý kluky se sem vůbec dostat, no. Vidíš, jak je to hrozně těžký a obrovská konkurence a zážitky, no, každou chvíli, že jo, prostě to je neskutečně udělaný trip, jako ten Father's Trip, no. Prostě ty... Je to fakt hodně silný a myslím si, že až prostě tady odsaď odjedu, tak teprve bude se ti to honit hlavou a naskakovat. Počkej, a co děláš na Father's Tripu ty? Máš nějaký dítě v Bostonu nebo? Daddy, sorry. Já jsem father, ale na tom Daddy's Tripu. Dobrá, co jsi viděl, jaký zápasy, pověz nám. Ale já vlastně přiletěl a viděl jsem v Bostonu zápas Boston-Montreal. Domácí. Potom vlastně druhý den byl trénink. Po tréninku seznámení, že jo, se všema otcema. A vlastně tím okamžikem ten daddy trip začínal. Skočili jsme do letadla a vyrazili jsme směr Tampa. Tam jsme přistáli někdy na večer. A vlastně od rána bylo rozbruslení a zápas v Tampě. Včera po zápase přelet po zápase hned do Fort Lauderdale, vlastně na Panthers. A dneska je day off, vlastně tady, kdy mají kluci volno a nabírají sílu na zítřejší zápas. A co máte v plánu dneska s českou grupou? Musím nejdřív zapnout vysílačku, co mi tam naskočí. Jaký pohlávací rozkaz dostane. Mají tam nějaký Belmondo? Belmondo tady jsou. Fotbalisti jsou taky tady, Interu. Ale uvidíme, co náčelník tady vymyslí. A koho máš za náčelníka teda? 88.
Jasně. Velký neznámý. My se řídíme podle náčelníka. Tak to se máte na co těšit určitě, ne? No, ale myslím si, že vymyslí výživný plán. Já se taky myslím. Hele, a Pasta si tě povolal, abys mu zlepšil skills, nebo? Ne, ten nepotřebuje nic. Ten ať zůstane v tomhle modu a baví se hokejem dál. Hele, když vidíš kluky Davida, Ondru, jakou mají fazonu, tak mohli by hrát, ne, NHL znova. Jak to vidíš? Mohli by do tohohle vláčku naskočit a já si myslím, že jejich výkonnost by ještě vzrostla. Jo, čím lepší hráči kolem sebe, tak ještě by kluci hráli kašičkové líp. Ty jsi hodnej dudáku. Tak to je. Ondro, je tam nějaký sentiment po Bostonu, třeba po NHL vůbec? Jo, určitě. Já mám z Bostonu skvělý vzpomínky na to, kolik Čechů tam bylo. Jo, to bylo neskutečné. Já jsem předtím vlastně s nikým nehrál z Čechů. Byl jsem tam v úzovkách furt sám, ale strašně mě mrzí ta štace vlastně celkově, jak tam dopadla a tak, byl covid. A pak jsem druhou sezonu jsem se zranil, takže já jsem tam stihl bez playoff nějakých 9 zápasů za sezonu a půl vlastně, takže strašně mě mrzí. Tady ta štace, jako musím říct, že mě strašně mrzí, protože když jsem věděl, že tam budu vyměněný, tak jsem se na to obrovsky těšil a bohužel to dopadlo, jak to dopadlo. No. Strašně mrzí zároveň, ale se nemůžeš na sebe zlobit, že jo? Jako ty bys nemohl si asi udělat něco ne, jinak. Ne, já se nemohl, určitě se nemohl udělat nic jiného. Bohužel nastal covid, pak vlastně ta druhá sezona byla taky v covidu, akorát tam jsem se zranil, takže jako tam moc jiného prostě s tím dělat nešlo. Davide, u tebe nějaký sentiment vůči zámoří? Tak když to shrnu, tak de facto z 3 let smlouvy byly 2 na covidu, že jo? Takže když už vlastně ta druhá sezona, když jsem dostal tu šanci, tak jsem trošičku, protože úplně na té farmě to nebylo optimální, ta druhá sezona, a dostal jsem takový impuls, vůbec jsem nečekal, když mě povolali nahoru. A jak jsem zkusil hrát, tak jsem si říkal po prvním zápase, že to je úplně jiná liga, že nevím vůbec, jestli na to mám. Postupně jsem se k tomu těm zápasem dalším dopracoval, k tomu, že to jde. Ale pak vlastně jsem byl poslaný dolů, ale furt jsem měl dost dobrý sebevědomí, si myslím, že by zase mohlo třeba to přijít, ale bohužel pak byl ten covid. Letěli jsme domů, další rok vlastně jsem začínal ve Varech, pak jsem tam letěl už jenom de facto hrát, to jsme tam vlastně hráli jenom proti 3 týmům, aby vlastně vůbec ty kluci v zámoří měli nějaký ty zápasy, a bylo to už takový úplně de facto, jako dá se říct, o ničem. A tam bohužel už jsem ke konci už si říkal, že úplně nevidím to světlo tam, a tak jsem se rozhodl prostě vrátit zpátky. No. Teď tady nabíráte takovou tu radost potřebnou, hokejovou, tak až ji budete mít zase dost, tak to zkusíte venku. Finál, jaký jsou šance, reální, nereální? Samozřejmě těžko říct, těžko odhadovat, ale může to být ze dne na den jinak, ale... Tady na mě to je strašně těžká otázka, protože já jsem se vracel hlavně kvůli zdraví. Prostě ten hokej v Americe, v NHL se prostě obrovsky řeže, jsou tam jako, já každý den vlastně otevřu NHL a vidím tam nějaký 3-4 jako hity, prostě jako likvidační jako kráva, a říkám si jako, jestli vůbec ještě tohle chci podstoupit, aby se mi něco takového jako stalo. Takže tady to bohužel jako v hlavě trošku mám, takže teď vůbec nemůžu říct, jestli ještě mám tu, je to trošku jako smutný na jednu stranu, ale na druhou stranu prostě zdraví máme jenom jedno. Takže vůbec nevím, jestli ještě ta vidina toho NHL tam je za mě. Je to třeba o tom, že jeden zákrok by tě mohl vypnout zkrátka na ukončit hokejovou kariéru, a třeba by si to mohlo přenést i dál, protože po těch otřesech mozku, když si člověk bavil s Alešem Hemským, Mirkou Hudlerem, tak ty přesně tak popisovali, že ty stavy jsou šílení. Je to možné. Já neříkám, že se to nemůže stát ani tady nebo kdekoliv jinde, ale myslím si, že tam se tomu jde jako hodně naproti. No. Hmm. I když se to snaží vymítit? Myslím jako si, jako určitě to není tak, jak to bývávalo, ale je to furt, jako je to nejlepší liga, je to nejrychlejší liga na světě, a prostě jako ty hity tam jsou obrovský, takže... I ta rychlost tomu nahrává samozřejmě. I ta rychlost samozřejmě tomu nahrává.
Davide, jak to máš ty s případným návratem ve svých myšlenkách? Tak já tu motivaci furt mám, to by furt si myslím, že ještě nejsem tak starý, i když ten věk jde hodně rychle, ale myslím si, že furt tam odchází hráči starší, než jsem já teďkon. A ta motivace samozřejmě je, ale jak říkám, uvidíme hlavně, jak se bude dařit celou tu sezonu, zatím se nám daří dobře, ale sezona je strašně dlouhá a uvidíme, no, co nám ještě přinese, ale určitě NHL je pro mě vždycky a vždycky bude prostě otevřený. Radku, ty to teď vidíš, Čechů je pomálu v NHL, co bys na tohle téma řekl? A teď se bavíme, promiň, teď ti do toho ještě skočím, teď tady máme novou zprávu, že světový pohár 2025 bude nejspíš bez českého týmu, takže což s tím asi úplně souvisí. Povídej. Tak my svým způsobem neuděláme ani jeden tým, že jo? Celý bychom tady neposkládali. Že jo? Obránců je pomálu, golmanů máme docela dost a těch kluků útočníků taky. No. Tady vidíš prostě, jak je i na těch klukách, který prostě tady vnímám, jsou prostě na té hraně té sestavy, jak je obrovská konkurence, jak je obrovský těžký se vůbec do té ligy dostat, jo, a potom hlavně se v ní udržet. Já zmíním jenom kluci, co říkali, ten hokej je pořád rychlejší a rychlejší. Takže tím pádem všichni ty hráči vlastně jsou svým způsobem sami sobě nebezpeční, protože jakýkoliv hit nebo jakákoliv hlava dole tě může stát prostě konec kariéry. Takže prostě už nenajdeš v NHL prostě vyloženě špatného bruslaře. Nehledě na to, že jedna věc je bruslení a druhá věc je prostě ta NHL je neskutečná v tom, v těch přihrávkách, jo? Že prostě ty týmy hrajou strašně rychle, prostě to je neuvěřitelné, jak oni dokážou vyvinout tlak na sebe, aby ten puk prostě lítal a aby hráli prostě co nejrychleji. Co vidíte tam, nebo tu zprávu jste zaznamenali, že by světový pohár vlastně byl poprvé v historii bez účasti českého týmu? Já jsem tam lehce něco zaznamenal, ale vůbec nevím vlastně, jestli se pak jako bude skládat nějaký evropský tým nebo takhle, nebo jestli bude. Jsou dvě varianty, Kanada, Amerika, Švédsko, Finsko, což je asi ta nejvíc pravděpodobná. To se mi zdá trošku jako takový smutný, jako víc, jenom čtyři týmy na takovýmhle obrovským, nevím, no, úplně nevím, jestli jsem tady toho máš tady Švýcary, Němce. Mně se líbilo samozřejmě i to, jak poskládali vlastně do těch 23 let, což to byl taky kvalitní tým. Nevím, no, to byl závorský tým, že? 2016. Což si myslím, zbytek Evropy vlastně v jednom. Nevím, jako jestli to tak bude jako táhnout, nebo nevím, jestli tam bude jenom 4 týmy, tak vlastně... Pro koho to bude? Pro koho to úplně bude, no. To by mě třeba zajímalo jako názor tady na to Dudáka, jako jaký má. Protože ty to vidíš jakoby už teď trošku jinak, tak jakoby za mě jako za hráče je to strašně smutný ještě. Je to smutný, je to zvedlej prst pro nás, pro všechny v Čechách, aby jsme s tím něco začali dělat. Na druhou stranu mi to dává logiku, protože prostě když se podíváš, kolik třeba těch Švédů je v NHL, jo, kolik Finů, tak prostě my jsme fakt jenom drobeček, jo. A jak jste řekli, kluci, mě by dávalo prostě smysl udělat nějaký tady ten prostě jako nějaký zbytek Evropy a udělat silný tým, aby si byl prostě konkurenceschopný. No. Koho bychom tam měli? Davida Pasterňáka v brance třeba Karla Vejmelku nebo? Abych klidně udělal dva ty evropský týmy, abych klidně udělal tři země a tři země třeba. Klidně třeba do nějakého, jo, nějaký mladší do 24 let a potom ty starší, no, prostě udělat. Nebo nevím, no, jestli by se vůbec tolik hráčů nabralo, no, dobrá otázka na tohleto, no. Ale byla by škoda, pak vem si třeba, ať už Tycle, Dreisaitl, že jo, Pasta by nehráli, jo, ten Karel Vemilka, vem si teď on Hronek, jo, má fantastickou fazonu, jo, prostě tyhle ty hráči, jo, Neči, jo, když Chyťa bude zdravý, prostě to jsou, a já věřím, že ještě další kluci naskočí do té ligy, tak by to bylo, jo, teď třeba, co tady předvádí Pavel Zacha, jo. To by byla obrovská škoda. Hlavně ten turnaj by měl být v Evropě, ne? Pokud vím. Tak jedná se o tom, no. Může být jedna věte v Evropě. Což by bylo úplně smutný, že jo? Kdyby to bylo v Evropě vlastně. A byly tam jenom dva týmy z Evropy. Což by taky byla samozřejmě škoda, že by tam nebyly ty největší hvězdy z Evropy.
Radku, hráč. Už jsi domluvil Pavla Zachu do repre, nebo? Pořád, hele, děláme ho, včera tu byl vlastně Martin Havlát na zápase, takže s klukama se bavil. Já si myslím, že perfektní počin, já na to budu mít pořád stejný názor. Ať uděláme v životě nějaké chyby, neměli bychom být za ně prostě odsouzený a měli bychom hledat prostě cesty, jak tyhle ty světy propojit. A já říkám, já jsem Pavla osobně neznal do té doby a co tady ten trávím s ním čas a trávíme ho docela dost, tak za mě fantastický kluk, hrozně se zlepšil. Na druhou stranu Pasta prostě, i když není Pavel centr, tak prostě Pasta z něho toho centra dělá a hrozně mu pomáhá, stejně jako prostě i Laukičovi Pasta prostě hrozně mu pomáhá v tom, aby stará, že má obrovský slovo prostě v té kabině a je to fakt megastar. A to je, co prostě ten český hokej potřebuje, aby takovýhle hráč prostě si vzal ty český kluky pod křídla a prostě dělal jim ten development, no. Prostě zlepšoval je a já věřím, že v Čechách, jak bych to řekl co nejslušnějc, budou inteligentní lidi, sednou si a najdeme cestu komunikační, jak prostě tyhle ty světy propojit, protože za mě i ten fanoušek by si zasloužil, aby prostě viděl toho Pavla, jak prostě hraje a máme jeden společný cíl, že chceme prostě vyhrát zlato. Jestli bude v Čechách mistrovství světa, tak jak říkají kluci, nikdo tam nepojede prostě, aby se si dostal do čtvrtfinále. Neexistuje prostě postavit co nejsilnější tým a snažit se vyhrát prostě titul pro lidi. A k tomu je zapotřebí prostě mít ty správný lidi kolem sebe. A ta chemie, kterou teď vzniká prostě mezi Pavlem a Pastou, je prostě hrozně dobrý, protože nikdo neví, jestli ten Krejča bude hrát nebo ne. A vždycky je dobrý mít víc variant, jo, aby si měl co nejsilnější ten manžel. A jak říkali kluci, prostě NHL je nejlepší soutěž na světě. Prostě jestli chceš být nejlepší hokejista a chceš v tom něco dokázat, tak prostě musíš hrát tady. Můžeš nám popsat tu chemii mezi Pavlem Zachou a Davidem Pastrňákem? Co jsi tak vypozoroval a co třeba není tolik vidět z 30. řady? Tak Pavel začíná, nebo Pavel má, jako za mě hraje, já jsem to včera říkal v letadle, že hraje nejlepší hokej, co ho jako sleduju. Je to samozřejmě tím, jakou mu dal Boston šanci, jak prostě Pasta si ho vzal pod svý křídla, jak si ho manažuje, jo, a on je hrozně chytrý hráč a poslouchá, co prostě ten Pasta s tím Marchandem chtějí, že jo, a prostě snaží se jim víc stříct, protože on ví, že jsou to prostě fantastický oba hráči a snaží se prostě jim dát ten servis, který ty kluci prostě potřebují. A jak říkám, to je neuvěřitelný prostě třeba na tom Pastovi, že on dokáže prostě z těch hráčů kolem něho udělat ještě lepší hráče. A to je právě to, co potřebuješ, aby si dostal to sebevědomí a potom to budeš pak tam vlastně ty zkušenosti, které budeš nabírat a získávat těma zápasama, tak si to pak prostě budeš schovávat a zase to budeš předávat dalším hráčům, že, s kterýma jednou budeš hrát s těma mladšíma. Takže za mě hrozně důležitý, no. Že prostě on je, Pavel hrozně poslouchá, no, co prostě Pasta chce a snaží se mu vyjít, jo. Snaží se ho pořád nacházet. Jo, prostě aby byl Pasta na puku a aby on byl ten vlastně quarterback té liney a tvořil a on mu prostě sekunduje v tom. A hlavně spoustu práce mu pak udělá dozadu, že jo. Určitě, tak já jako tady k tomu tématu si myslím, jako že Zachyč konečně dostal tu šanci v Bosnu, kterou jako by si zasloužil už v Jersey. Jako já si myslím, že v Jersey ho trošičku, nebo tu šanci nedostal takovou, jakou by měl dostat. Naprosto s tebou souhlasím. Jo, to je konečně, kdy prostě dostal to jídlo, který prostě on potřebuje. Já říkám, že to jsou přesně ty momenty v té kariéře. Samozřejmě ten čas je nepříjemný, kdy na to čekáš, ale ty na to musíš být připravený tak, aby si, když dostaneš tu hozenou rukavici, aby si ji vzal. Jo? Já si myslím, že Pavel teď je prostě ve správnou dobu, ve správný čas, na správném místě, má správný lidi, aby si to vzal a aby to zužitkoval, aby dokázal všem, jak dobrý hráč je.
No jo, ale hrajou až moc dobře, že jo, takže na mistrovství se asi nedostanou, pokud je tam, pokud nedostanou Floridu do prvního kola. Víš, jak je to, v play-off, tady je to těžký, no. Bavíme se o reprezentaci. Když se zeptám, kluci, vás na reprezentaci, každý asi čekal, že se objevíte na Karele, na té první akci Euro Hockey Tour. Co bylo prezentováno na tiskovce, Radim Rulík říkal, že jste se spolu bavili s tebou, Ondro, a že jste se jakoby svým způsobem omluvil, tak jestli se můžeš k tomu vrátit. Jo, tak určitě, tak všichni víme, jakoby proč jsem se... Proč jsem se do Česka vrátil, protože prostě ty zdravotní problémy nebyly dobrý a já jsem říkal, že jestli ještě budu hrát hokej, protože to vůbec nevypadalo, že ještě vůbec budu hrát, takže bych chtěl aspoň sezonu být v Česku, aby jsme viděli, jako jak na tom jsem a tak, ale samozřejmě prostě ten rest, celá sezona, co jsem nehrál, je prostě obrovský. Naskočil jsem do vlaku, kde teď mám nějakých 20-22 minut na zápas a to tělo prostě to cítí. Já vím, že mi je nějakých 28, ale bohužel ty sezony jsem měl tak rozkouskovaný, že to tělo prostě se cítí navíc, než kolik mu je. Takže potřebuju na sebe dbát tady tím způsobem, že vím, že bych nebyl úplně 100% tam odjet. A po konzultaci jakoby s panem trenérem jsme se jakoby dohodli na tom, že prostě bude lepší, když ještě určitě nepojedu. Když se počká na druhou akci, která je za chvíli třeba. Uvidíme, jak to bude, no. Já samozřejmě nejsem... Ondra, ty potřebuješ si odletět sem na Floridu a dát si sluníčko a moře. Protože tady ožívám i já normálně. Tak já to zkusím nadhodit pak. Nějaký týden. Ale to by si měl dát jako bod číslo 1 do smlouvy. Pauza vždycky na Floridu. A platí Litvinov samozřejmě. Samozřejmě, hele, benzín je drahý. Já jsem chtěl jenom říct, že samozřejmě nejsem trenérem národního týmu, ale když jsem viděl výkony Davida, tak jsem si říkal, že musí jet automaticky. Ty se s Davidem v té nominaci neobjevil, tak byl si malinko zklamaný. A ono se to navíc pak ještě referovalo o tom tak. Petr Nedvěd, generální manažer, říkal, že vás vidějí zajímavě, nebo že jsou pro ně zajímavý kašové spolu. Ale ve chvíli, kdy Ondra teda se omluvil z jasných důvodů, tak tebe si nevzali, jak to na tebe působilo? Tak já bych to vůbec nebral jako zklamání, jo. Je to první akce. Samozřejmě furt jsem hráč se svým číslem, se svým jménem. I když hrajeme s bráchou pospolu, ta chemie, myslím, že dokonala mezi náma, tak furt jsem hráč sám za sebe a Věřím třeba, že když třeba brácha nebude moc třeba příští srazy, že si řeknu ještě třeba lepšíma výkonama o to, abych třeba tu pozvánku dostal, ale určitě to neberu špatně. Myslím si, že teď ten nároďák předl velmi, velmi dobrý výkony. Jelo tam i spoustu dobrých hráčů, takže jak jsem říkal, vůbec to neberu špatně, spíš naopak zase vím, že ještě na sobě musím zapracovat na něčem a jak říkám, teď se budu snažit, aby se hlavně dařilo nám v týmu a třeba si těma individuálníma výkonama zase řeknu o tu další nominaci v dalším turnaji. PR školení proběhlo v Litvínově, evidentně. Co ty, Radku, vzal bys Davida do repre? Zbytečná otázka pro tebe. Jenom otázka času. Dave konečně dostal to, co potřeboval, jo, prostě to je takovej malej minišéf, rozumíš, který prostě musí mít ten leadership jako toho týmu, kdy on prostě je ten klíčový hráč toho manšaftu, jo, na Spartě se mu to nedostávalo, ať už tam měl zranění, nebo co se tam dělo, tak prostě teď to v Litvínově má, prostě to je šikula takovýho hráče. Ten tam nebudu skákat do zadku, ale prostě takovýho hráče chceš, prostě jako křídlo si vyloženě žádáš, takovýhle centříka, který je šikovnej, tvoří to, jo. A říkám, kluci, tam ta poslední akce, co tam na hlavičku, to bylo fantastický, tyjo, to je přesně. My jsme si s Kašičkou pak psali na tom na Instagramu a říkám, to je, co prostě český hokej potřebuje, takovýhle šikovný kluky, a který ten hokej mu prostě umí dát tu myšlenku a prostě chtějí vyhrávat, jsou hraví jak lachtani a hlavně vidíš tam tu inteligenci. Borci, baví vás ta cesta českého národňáku, kudy se vydal? To aktivní pojetí,
když chceš opravdu vyhrát a nečekáš jenom, co vám nabídne soupeř, pokud chybuje? Tak za mě na 100%. Já jsem zastánce tady toho hokeje. Už vlastně, než jsem vlastně podepisoval v Litvínově, tak jsem se bavil s trenérem a s managementem, protože já jsem zastánce toho, že by se ten hokej měl hrát útočnej, že by se neměl čekat na červený čáře, co s tebou ten druhý vymyslí. A mně se tenhle systém hodně líbí. Jo, já určitě jsem zastánce toho taky. Mně se líbilo, že myslím, že David Krejčí v jednom rozhovoru říkal, že radši vyhraje 6-5 než 1-0, že jo, takže o tom to je a v té NHL to prostě jde vidět, že jo. Tam padá hromada gólů, samozřejmě ty chyby se dělají, ty chyby tam nějaký jsou, ale prostě i ten hráč, jo, když dáte 6 gólů a třeba na ten kanadský bodík si sáhnou i ostatní kluci, tak najednou prostě ten tým je v laufu, než když samozřejmě vyhraješ 1-0, paráda, ale i ty góly prostě třeba v tom dalším zápase nepřijdou, protože se soustředíš jenom na tu obranu, jo. Takže musíš prostě i hlavně se soustředit do toho útoku prostě, protože čím víc gólů dáš, tak tím vyhraješ, jo. Radku, když jsi čistil zuby, tak my jsme tady rozebírali Litvínov, ten nástup do sezony. Co musí udělat Litvínov, aby to vydržel až do konce a i během playoff? A vidíš tam ještě nějaký prostor na posily? Já už se to zmiňoval, jo. Kluci trošku odstoupili od té jejich hry, která je zdobila vlastně, kdy udělali ten tušní hru těch zápasů. A on je to pak logický, jo. Najednou si ty hráči chtějí trošku ulevovat. Tam je hrozně důležitý a já si myslím, že to kluci pochopili už Třinci, že každý ten hráč má svoji roli a do té si zase musí skočit. A někdo se ušpiní víc, někdo trošku míň, ale tam se nesmí koukat na to, kdo co nebo jaký hokej, ale prostě každý, ať se kouká sám na sebe a odvede prostě maximum pro tým. Jo. A to si myslím, že se klukům v Třinci povedlo a to je cesta, jakým směrem se musí držet. No. Prostě hrát poctivý hokej, každý zápas, každý trénink a prostě nic neměnit. Nehrát si prostě na hokejistu. Kdyby byli kluci tam hokejisti, když to přeženu, tak prostě hrajou tady, že jo. Ale prostě držet si ty svý noty a být prostě platný pro ten manšaft a hrát jeden pro druhý, ono. To je kouzlo a pak můžou porážet úplně každýho. Jo, dává vám to smysl. Jo, já si souhlasím, já si myslím, že v týmu by měl mít každý jasně danou roli, který by se měl prostě držet a úplně nevystupovat takový tý... Neskoušet hrát něco jiného, než jakoby ta role by měla být vlastní prostě. Každý by se v té svý roli měl cítit nejlíp, jak může. A prostě to ten tým dělá tím týmem. Tady to vidíš v NHL úplně přesně. Jo. Každý hráč má prostě identitu svoji, jakou má prostě roli a nikdo po něm nechce víc. Jo, pak samozřejmě, čím dokážeš tu roli zahrát a dokážeš být ještě v tom produktivní, tak v té hierarchii pak lezeš prostě vejš, ale to dělá ten tým týmem a já bych se ještě vrátil ke klukům. Za mě, když se vrátíme k národnímu týmu, národní tým momentálně hraje nejhezčí hokej, kdy hrál za mě. A když jsme byli tady v Bostonu na meetingu, vlastně v Tampě před zápasem, jako daddies, tak když jsem viděl meeting NHL a meeting českých trenérů, to se nedá srovnat. To je prostě ušitý tak na míru, aby ty kluci prostě měli co největší zábavu. Jo, aby to co nejvíc bavilo ten hokej. A prostě ty detaily, který jim ten trenér vypichuje, to je něco neuvěřitelného. Jo, to prostě, toho si všimnou prostě jenom lidi, kteří, já řeknu, jsou prostě blázni do hokeje. A prostě hltají detaily maličkosti, který ti hrozně zrychlí tu hru a dělají ti prostě krásnou. Jo. Borci, trenérský servis v Litvínově, z dálky to na mě působí, že ta trojice je ohromně vyrovnaná. Karel Mlejnek, Albi Reichl, David Kočí. Tady to bych asi řekl, že když jsem byl před 8 lety tady, no před 9 lety tady a teď, tak mi přijde tady to, že se to strašně přiblížilo jako NHL, že každý v tom trenérském štábu má svoji roli prostě. Že ten pro té trenér už hlavní už to nezvládne prostě sám. Pro ten hokej je tak rychle, je tam tolik toho videa, že si myslím, že sám jako trenér prostě to nejde už zvládnout, že každý má tu danou roli, na co je specializovaný. A proto si myslím, možná jako je to určitě jedna z věcí, kde zatím jsme, protože
zatím to vypadá dobře. Takže pro tebe to nebyl nějaký skok dolů z toho servisu NHL, který z logiky věci musí být jako úplně top. Tak jako samozřejmě tam je i skills, hodně víc skills trenéru a tady toho, ale tak s tím člověk musí trošku počítat, že tam, když se zeptáš Dudáka, kolik je tam lidí okolo týmu, tak to podle mě není ani v Česku na zimáku, jako, jo, zaměstnání. No, nemám pravdu. Jasně. To je pravda. No, tak, tak jakoby tady v tom to bylo jasný, ale myslím si, že jako z nároků nějak jako neslavil, než jsem jako měl. Lehká otázka na tělo, Davide, rozdíl ve Spartě a v Litvinově, z trenérského pohledu. Z trenérského. To úplně bych neřekl, že tam jsou nějaký rozdíly. Vlastně... Rád, že hraješ víc teda. To je rozdíl, já. Samozřejmě, ale jak brácha říkal, teď v dnešní době už fakt jako je trenér v obránců, ten si dělá v obránce, ten si dělá PK oslabení, jo, takže pak samozřejmě třeba u nás pan Mlejnek, tak tento řídí de facto celý, má víc ty útočníky a pak je Alby, který má hlavně přesilovky. A je to znát prostě, jo. Jedeš tu přesilovku opravdu do detailu a ještě v hazování a fakt dbá na to, aby prostě každá ta nahrávka byla precizní a připravuješ se na každý ten zápas prostě, protože každý to brání jinak. A fakt musím říct, že i když třeba občas úplně to není příjemný mít tolik meetingu, tak fakt si myslím, že nám to pomáhá a že to máme rozebraný do každého detailu. Bezva. Radku, udělej nám tečku za dnešním dílem. To umíš fantasticky. Tečka. Co nám ještě řekneš? Tečka. Tečka. Jde spát ještě, jde spát. Tečka. A koupil jsem si křečka. Jdeš ještě spát? Nejdu, kluci, jo, já se těším teď. Teď si vezmu trenýrky a já vám to ukážu. Těch 30 stupňů je fantastických, ty mě rajcujou a já si budu zaběhat. Pak si dám výbornou snídani a pak si půjdu zacvičit a pak budu čekat na příkaz démona, co mám, kde mám, co mám, jak bejt. Tak hlavně, ať nepřijdeš později. A podívám se, kde je pan Zacha, jestli žije. Vrací se vůbec? Musím. Nechce se mi, ale musím. Takže s další dávkou angličtiny se na tebe můžeme těšit. Do různých pořadů. Ale spíš jsou to zážitky a říkám, jak se sem člověk nepodívá do dvou let prostě aspoň jednou a nedokáže, nebo prostě takovou, co vlastně Laukič mi nabídl, za to musím hrozně poděkovat, abych se podíval prostě inside Boston Bruins, tak to je něco neuvěřitelného. To jsou prostě věci, které nikde nevyčteš, s nikým se nenamluvíš, to prostě musíš prožít, zažít a vidět hlavně. Tak to je ta tečka skvělá. Hezky. Radku, díky. Díky, díky, pozdravuj kluky český tam. Děkujeme ti. Tak, Kašičkové, spoustu zdraví a pořád ještě lepší a lepší výkony. Bavte díky. Se tím hokejem, je to nejhezčí sport, co znám. Míro, a tobě ta černá barva ti sluší, užívej. Bomba, hodnej. Hej se, ahoj. Taky, čau, ahoj. Díky. Borci, děkuju moc i vám. Doufám, že jsme vás dnes nenudili a za 14 dnů opět s Radkem, se mnou a uvidíme, co seženeme za hosty. A příští týden pro změnu Michal Mikeska, Martin White a Pavel Ryšavý, tak jak už to znáte. Díky za pozornost.